Hezký dobrý den. Vítám vás u sledování 126. dílu Vesmírných výzev. Tentokrát bude řeč o únorových událostech. Začneme vypuštěním evropské sondy Solar Orbiter. Podíváme se na přistání Sojuzu MS-13. Čeká nás vypuštění zásobovací lodi Cygnus. Chybět nebude ani první ostrá várka družic OneWeb. Na závěr tu máme čtvrtou operační misi s družicemi Starlink. Raketa Atlas 5 odstartovala 10. února z floridské rampy číslo 41. Na své palubě nesla evropskou vědeckou sondu Solar Orbiter. Americká raketa se použila proto, že se na projektu podílí i NASA. Součástí jejího podílu bylo i zajištění nosné rakety. Celý let probíhal perfektně a horní stupeň Centaur pomocí dvou zážehů dosáhl únikové dráhy od Země. Sonda se podle plánu oddělila, rozložila své fotovoltaické panely a začala s rozkládáním ramen se senzory a aktivací přístrojů. Solar Orbiter bude studovat Slunce a procesy, které na něm probíhají. Tyto jevy mají na svědomí vznik slunečního větru nebo výrony koronální hmoty. Evropská sonda se sice ke Slunci nepřiblíží tolik jako americká Parker Solar Probe. Přesto vědci data z obou sond zkombinují, aby měli o Slunci lepší přehled. Mise sondy Solar Orbiter bude výjimečná v tom, že nebude na Slunce hledět jen z oblasti jeho rovníku. Pomocí gravitačních manévrů u Venuše sonda změní svůj sklon vůči ekliptice. Díky tomu bude možné nahlédnout i na sluneční póly, které běžně nevidíme. Nemalý podíl na této sondě má i Česká republika. Co do rozsahu, jde o největší české zapojení do kosmického projektu za poslední desítky let. Na sondě najdeme celkem 10 vědeckých přístrojů. Z toho na 4 se více či méně podíleli čeští odborníci. Přístroj RP2TV, který měří plazmové a rádiové vlny, je vybaven napájecím zdrojem a podsystémem TDS. Ty vyvinuli odborníci z Ústavu fyziky atmosféry Akademie věd a Astronomického ústavu Akademie věd. Analyzátor plazmatu slunečního větru, přístroj S2TVA, zase disponuje podsystémem PAS. Na něm se podíleli specialisté z katedry fyziky povrchů a plazmatu Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy. Zrcadla koronografu Metis jsou také česká. Vyrobili je v laboratořích TOPTE Ústavu fyziky plazmatu Akademie věd. Svůj podíl na tomto kusu techniky má i Astronomický ústav Akademie věd. Zapomenout nejde ani na rentgenový spektrometr STIX.
Také na něm se podíleli odborníci z Astronomického ústavu Akademie věd. Na začátku února proběhlo na ISS tradiční předávání velení. Ital Luca Parmitano, který stál v čele 61. dlouhodobé expedice, předal pomyslné žezlo Olegu Skripočkovi, který se stal velitelem 62. expedice. Bylo to jasné znamení, že se blíží odlet Sojuzu s tříčlenou posádkou. Na Zemi se vracel nejen Luca Parmitano, ale také Alexander Skvorcov a Christina Koch. Sojuz MS-13 se 6. února oddělil od modulu Zvezda a postupně se vzdálil od stanice. Následný brzdící zážeh stáhl loď z oběžné dráhy a po horkém vstupu do atmosféry už kabina klesala vstříc kazašské stepy. 0.5, 0.3. Sojuz MS-13 dosedl a již zakrátko ke kabině dorazily týmy, které astronautům pomohly ven. Zatímco Parmitano a Skvorcov zažívali návrat po zhruba půl roce, Christina Koch pobývala na stanici 328 dní. Ještě žádná žena nebyla v kosmu non-stop delší dobu. Chyběly jí necelé 2 týdny, aby se stala rekordmankou v tomto oboru mezi všemi americkými astronauty. Kromě toho vykonala 6 výstupů do volného prostoru s celkovou délkou přes 42 hodin. A to vše během své premiérové kosmické mise. Start rakety Soyuz 2.1A z kosmodromu Plesetsk proběhl 20. února. Družice Meridian pro armádní komunikaci dosáhla oběžné dráhy, ale objevily se informace o předčasném vypnutí 3. stupně. Nakonec se ukázalo, že šlo jen o špatnou telemetrii. NASA rozhodla, že družici PACE pro studium oceánů a atmosféry vynese Falcon 9. Dohoda za $80,4 milionu počítá se startem z Floridy na polární dráhu na konci roku 2022. Ukazuje se, že loď Starliner měla při své nepilotované testovací misi více závad, než jen chybu časovače krátce po startu. Jen pár desítek minut před návratem z oběžné dráhy byla opravena vážná chyba s ovládáním ventilů na servisním modulu. Vyšetřovací komise měla dokončit svou činnost na přelomu února a března. Února 19. byla z ISS vypuštěna várka několika CubeSatů, mezi kterými bychom našli také evropský Kvarman. Jeho úkolem bude postupně klesat a zhruba za půl roku vstoupit do atmosféry. Korkový tepelný štít by měl odolat vysokým teplotám a senzory budou měřit průběh sestupu. Kabina Crew Dragonu pro pilotovanou testovací misi DM-2 dorazila na Floridu. Neoficiálně by ke startu mohlo dojít už v květnu, ale NASA zatím nerozhodla, jak dlouho má tato mise trvat. Jelikož ale oba členové posádky podstoupili v únoru nácvik ve skafandrech pro výstup do volného prostoru, je možné, že se jejich pobyt prodlouží z několika dní na 3 měsíce. Sondu TGO
potkal v únoru menší problém. Porouchal se Stirlingův chladič spektrometru TIRVIM v přístroji ACS. Pozemní tým se snaží situaci vyřešit, ale sběr vědeckých dat ohrožen není. Komplikace potkala také sondu OSIRIS-REx. Ta prováděla snímkovací přelet nad záložní odběrnou lokalitou Osprey, když přestal fungovat výškoměr OLA. I v tomto případě se pracuje na hledání příčiny. V rámci dvou výběrů programu Discovery NASA vybrala do finále čtyři mise. Da Vinci Plus a Veritas mají zkoumat Venuši. Ivo se má zaměřit na vulkanický měsíc Io u Jupiteru. A Trident je průletová mise kolem Neptunova měsíce Tritonu. Závěrečný výběr minimálně jedné mise by měl přijít v příštím roce. února odstartovala z kosmodromu v Kourou nejsilnější evropská raketa Ariane 5. Na dráhu přechodovou ke dráze geostacionární nesla dvě družice. Telekomunikační JCSat 17 a také jihokorejskou GeoCompSat 2B. V tomto případě jde o družici určenou k výzkumu životního prostředí. Společnost Space Adventures oznámila dohodu se SpaceX. Mezi roky 2021 a 2022 by měli v Crew Dragonu letět první turisté na několikadenní misi. Loď se nemá spojovat s ISS a mohla by se dostat až 1000 kilometrů nad povrch Země. Ruští kosmonauti Nikolaj Tichonov a Andrej Babkin, kteří měli letět v Sojuzu MS-16, byli vyškrtnuti z dubnového startu. Oficiálně to bylo kvůli zdravotním problémům. Neoficiální informace hovoří o zranění oka Andreje Babkina. Oba nováčky nahradili Anatolij Ivanišin a Ivan Wagner. Američana Chrise Cassidyho se tato výměna nijak nedotkla. SpaceX v průběhu února svařila spodní část testovacího prototypu lodi Starship SN1. Konstrukce používá novou metodu sváření, která poskytuje hladší povrch. Spodní část s nádržemi se 25. února přepravila na startovní rampu. Tady měla podstoupit tlakové zkoušky a statický zážeh motoru Raptor. 29. února však během kryogenní tlakové zkoušky s kapalným dusíkem došlo k výbuchu této části a jejímu roztržení. Na floridské rampě 41 proběhla zkouška manipulace s maketou centrálního stupně nové rakety Vulkan. Maketa měla stejné rozměry i hmotnost jako skutečný letový hardware. Pozemní týmy si tak mohly nanečisto nacvičit manipulaci s objektem, který je větší než centrální stupně raket Atlas 5. Právě ty z této rampy obvykle startují. Japonská kosmická agentura posvětila začátek prací na misi MMX. Ta má v roce 2024 odstartovat k Marsu. Pokusí se o přistání na měsíci Phobos, ze kterého odebere minimálně 10 gramů vzorků, určených k dopravě na Zemi. William Gerstenmayer, jeden z nejlepších inženýrů a manažerů, opouští NASA. Má namířeno do SpaceX, kde bude působit v roli konzultanta. NASA rozhodla,
že CubeSat Capstone vynese raketa Electron. CubeSat vážící 25 kg má letět k měsíci, kde vstoupí na stejnou dráhu, na které má vzniknout stanice Gateway. Americké vozítko Mars Rover 2020 opustilo čistou místnost JPL v Kalifornii a letecky zamířilo na Floridu. Společně s roverem cestoval i přeletový modul nebo ochranná konstrukce, včetně sestupného modulu. Spojené arabské emiráty představili dokončenou sondu Hope, která má letos v létě vyrazit k Marsu. V plánu je vstup na jeho oběžnou dráhu a průzkum planety pomocí tří přístrojů. Firma Rocket Lab představila padák, kterým bude vybaven první stupeň rakety Electron. Jde o další krok na jeho cestě ke znovupoužitelnosti. února vynesla japonská raketa H2A družici Optical 7. Jde o armádní družici, kterou budou využívat japonské vládní složky. února se o start pokusil také Irán s raketou Simorgh. Družice Zafar 1 pro sledování Země se však na oběžnou dráhu nedostala. Dosavadní informace hovoří o explozi druhého stupně. První komerční start lehké rakety Angara 1-2 se odkládá. Družice CompSat 6 tak nepoletí letos, ale až koncem příštího roku. Zdržení ale nezpůsobila raketa. O odklad požádal sám zákazník. Po delší době jsme se dočkali videa ze statického zážehu prvního stupně Falconu 9 na základně MacGregor. Tento stupeň má vynést navigační družici GPS a zřejmě se pokusí také o přistání. února vynesla raketa Dlouhý pochod 2D celkem čtyři družice. Ve všech případech šlo o technologické demonstrátory. Vůbec poprvé v historii tento nosič vzlétl ze základny Sichang. února došlo k historickému okamžiku. Na oběžné dráze se spojily dvě komerční družice. Jedna z nich na to navíc nikdy nebyla stavěná. Družice MEV-1 vypuštěná v loni se spojila na hřbitovní dráze s družicí Intelsat 901. Ta předtím ukončila službu kvůli nedostatku pohonných látek. MEV-1 ji nyní dopraví zpět na geostacionární dráhu a 5 let bude zajišťovat veškeré její manévry. Jde o první operační nasazení mise k prodloužení aktivní služby družic. NASA rozhodla, že sondu Psyche k průzkumu stejnojmenné kovové planetky vynese v létě roku 2022 Falcon Heavy. Jako sekundární náklad poletí ještě sondy Escapade ke studiu atmosféry Marsu a Janus, který má studovat dvojplanetky. Na internetu se objevily oficiální vizualizace budoucí podoby rampy 39A od Federálního leteckého úřadu. Vidíme na nich jednak mobilní obslužnou věž pro vertikální integraci nákladů, ale také Falcon Heavy s prodlouženým aerodynamickým krytem.
15. února na kosmodromu ve Virginii zaburáceli motory rakety Antares a nosič se vydal k obloze. Na palubě rakety bychom našli zásobovací loď Cygnus na misi NG-13. Start byl několikrát odložen. 9. února, 3 minuty před startem, kvůli pozemnímu vybavení. V dalších dnech pak dělalo problémy počasí, ale 15. února už všechno šlapalo správně. Antares doručil nákladní loď na správnou oběžnou dráhu. Cygnus pak vyklopil své fotovoltaické panely a začal pronásledovat Mezinárodní kosmickou stanici. K té dorazil 18. února dopoledne našeho času. Staniční paži ovládali z útrop ISS astronauti Andrew Morgan a Jessica Meir. Díky jejich přesné práci se podařilo kosmickou loď zachytit naprosto bez problémů. Řízení manipulátoru se pak ujal pozemní tým, který s lodí domanévroval ke spodnímu uzlu na modulu Unity. Cygnus by měl u stanice zůstat až do 11. května. Na palubě lodi bylo 3377 kg nákladu, třeba chladnička Polar pro přepravu vzorků za nízkých teplot. Dále systém Colka, který má vylepšit datové připojení evropského modulu Columbus. Posádka se také dočkala nového hmotnostního spektrometru nebo sestavy kamer s vysokým rozlišením. Nechyběla ani věda, která dohromady vážila téměř tunu. Můžeme jmenovat třeba zařízení pro kultivaci tkání, miniaturní elektronový mikroskop, výzkum studující chování kostí na molekulární úrovni, nebo experiment studující účinky bakteriofágů na oběžné dráze. Společnost OneWeb vloni v únoru vypustila 6 testovacích družic, na kterých ověřovala postupy nutné k provozu chystané sítě. Letos, 6. února, tak mohlo začít budování této sítě pomocí ostrých družic. Raketa Soyuz 21B startovala z kosmodromu Baikonur a na své palubě nesla 34 družic OneWeb. Každá družice váží 147 kg a 71 minut po startu začalo jejich oddělování od speciálního adaptéru. Nejprve se oddělily dvě družice v horní části adaptéru a pak v dávkách po 4 kusech se zhruba 20-minutovými přestávkami. Družice byly na dráze ve výšce 480 km a následně se pomocí vlastních motorů přesunuli na finální dráhu ve výšce 1200 km. Družice OneWeb se vyrábí v továrně na Floridě, kde se používají robotické transportéry a družice se skládají z předem připravených bloků. Každý den tak mohou být dokončeny dvě družice. V průběhu února byla na Baikonur odeslána další várka 34 družic, které mají letět v březnu. Síť mají budovat rakety Soyuz, startující z Baikonuru, Vostočného i Kourou. Počítá se také s využitím rakety Ariane 6.
Síť, která má zajistit celosvětové pokrytí spolehlivým přístupem k internetu, by mělo tvořit nejprve 650 družic. Časem by se síť mohla rozšířit až na 2000 kusů. února odstartoval z floridské rampy číslo 40 Falcon 9 s další várkou družic Starlink. Pokud nepočítáme loňskou květnovou misi s testovacími kusy, šlo tentokrát již o čtvrtou porci 60 družic. První stupeň vybraný pro tuto misi měl za sebou již 3 starty a ani při tom čtvrtém neselhal. SpaceX se i tentokrát pokusila o jeho přistání na mořské plošině 630 km od pobřeží. Ze zatím neznámého důvodu se to však tentokrát nepodařilo. Stupeň plošinu minul a skončil v oceánu. Je možné, že počítač zaznamenal anomálii a stupeň raději navedl mimo plošinu. Nepodařilo se ani zachycení obou polovin aerodynamického krytu. Loď Gomis 3 se však do přístavu za pár dní vrátila s padákovými šňůrami namotanými v síti. To znamená, že svou polovinu krytu minula jen těsně. Nejdůležitější ale bylo, že horní stupeň úspěšně dosáhl oběžné dráhy a družice se oddělily. Nikoli v hodinu po startu jako dříve, ale už skoro čtvrt hodiny po startu. Zbytek jejich úkolů ale byl stejný jako u všech startů sítě Starlink. Z doručovací dráhy přejít na dráhu vyčkávací ve výšce 350 km a pak vytvořit 3 skupiny po 20. Ty se postupně přesunou na finální dráhu ve výšce 550 km. Right 126. díl vesmírných výzev pomalu končí a já vám děkuji za pozornost. Za měsíc přijde další díl, který zmapuje březnové události. Čeká nás třeba poslední start zásobovací lodi Dragon první generace. Do té doby se budu těšit opět naslyšenou.